Ladislav Chvála a Ludmila Trapková. On gynekolog a porodník, zakladatel psychosomatické medicíny a rodinné terapie u nás. Ona klinická psycholožka, psychoterapeutka a rodinná terapeutka. Oba společně mimořádným způsobem propojili medicínu a psychologii. Dnes jsou v odborném světě, nejen v naší zemi, uznávanými specialisty v oboru. Hovoří za ně stovky odborných publikací, vydávaných u nás i v zahraničí, veřejné přednášky na univerzitách a v médiích, lektorská a pedagogická práce. Poslechnete-li si jejich neuvěřitelné rozhovory ve třech, které jsou průnikem do velmi složitého organismu rodiny, pocítíte tu obrovskou hloubku a to porozumění a hlavně schopnost to naprosto srozumitelně předat. Podsta hejtmana jim právem náleží jako uznání veřejnosti a hlavně jako poděkování 10 000 pacientů. To, že jsme tady jako pár, tak já doufám, že tady nejsme jako manželé, ale jako spolupracovníci. A to, že pracujeme spolu, tak není žádná náhoda a není to své vole nějaká. Protože když pracujeme s rodinami, tak v každé rodině jsou muži a ženy. A fakt mi ženský nemůže mluvit za chlapy a chlapy nemůže mluvit za ženský. Jsem si jistý, že svět tvoří páry, ne jednotlivci. A vždycky jsou vidět jen ty jednotlivci, je to škoda. Děkujeme.